Haló? Nazdar, ty mě voláš? Jo, budeš ven na chvíli? Jo, budem. No tak pojď. Povídám. Nakupujte u nás. Nakupujte u nás. Nakupujte u nás. Do prasa! Hej, hej, hej! Něco vám spadlo? Jo, ťasa do prasa, za lampasa, božáša, jo. Moje mince. A, bonbony. Jo. Hej, slečinko, hej, mluvím s tebou. Co chceš za ten pytlík? $5. Co? Za blbý cuc bombu a chceš $5? Tak to mi teda můžeš, víš co? No, nechceš? Nejbej. Jo, máš Rex, berem si jenom čipsy a tu zmrzku. Jo. A ty odsaď padej, dřív tě tyhle lidi začnou štvát. Sežer to kofrem, musíš ještě na rok vydělat nějaký mergle. Nebo vaše matka. Co jsi řekl o mý mámě? Hm? Nechci mít trable. Jdi domů, no jedeš? Co jsi řekl o mý mámě? Bacha na hubo! Zaplať to za $5. Moc nečum nebo uvidím. Okurky, $10. No tak, dávám prachy, štej sem prachy, teda hned. Dávám prachy. Jo, to ti spočítám. No tak, jdem dál. Co to proved? Já nic, já muzikant. Postřej.